Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 67, 30, 20, 54, 65, 70, 8, 72, 58, 32, 33, 21, 14, 56, 76, 16, 80, 55, 71 a číslo 12. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 0, 8, 0, 1 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.